Ahoj. Jo, já jsem Gutvě, vítejte u další DPS z hry World of Tanks, tentokrát s tankem Objekt 140. Tato hra bude pravděpodobně asi jedna z nejhorších. No, asi jedna z nejhorších her, co jsem kdy, jestli možná nejhorší hra, co jsem kdy s Objektem 140 nahrál. Co se týče poškození a třeba získání zkušeností nebo asistenčního poškození. Ty hodnoty tam nebyly nějak zázračné, spíš jako tak průměrné, ale ač to prostě z těchto hledisek byla průměrná hra, tak stejně mě ta hra výsledku potěšila více než mnohé jiné. A když jsem se podíval na začátek této hry, tak to na to rozhodně nevypadalo. Načeta se hra, že jo, Rečer, ty jo. Čtyři klikařové. Oni mají GV Tigra M3355, GVS to, Conqueror Quick Carrier, prostě skoro ty nejhorší možný, akorát tam se nám chybí beče desítkový. Prostě je strašný, úplně hrůza. Nightshadow, to byla úplně katastrofa. V živé paměti jsem měl hru, kdy jsem s Objektem 140 hrál, bylo na každé straně pět klikařů a neudělal jsem na celou hru vůbec nic, protože tam člověk vystrčil čumák a a tak jsem neudělal nic za celou hru prostě, vůbec nic, tam jsem nenastřílil snad ani tisícovku, protože to prostě nešlo. A tak tady skončil, myslím, že ho ne moc dobře. Tak jsem se obával, aby se to neopakovalo. Ono od nás se nikdo moc nějak nechtěl na západní stranu, což je chyba, protože když není někdo na západní straně, by objevoval ty tanky, co je tady, co jsou tady v tom žlábku bývají, tak vy prostě nemůžete tady být na tom středu, nemůžete tady bez útočit nic dělat, to uděláte a budou tam vás sypat z boku a vy s tím neuděláte nic, oni tam mají mnohem lepší krytí, jak se co se týče kamenů, tak co se týče křoví, to prostě je úplně špatné, to prostě nejde. A bohužel ty naše tanky se tam kryly opravdu hodně vzadu, takže jsem neměl s tím mnoho dělat a tak tady prostě zůstávat nemá cenu. Nepřátelské střední tanky využily mezery v našich liních, vyjeli dopředu. Takže co udělám já, zajdu dozadu. No i tam ještě je sedmičku, takže 3 ze 4 jejich středních tanků jsou tam. Což není nic, co by se mi líbilo teda. Alespoň tu EPSM-ku trochu potrestám. Co nejco co budu moci, když ta střela na toho Objekta 140 neletěla zrovna úplně ideálně. Letěla trochu níže než bych si představoval třeba. A teď se musím teda zatáhnout, jede tam IS-7, IS-7 a její boky. Teď to teda bylo možná i do věže, ale to ještě uvidíte za chvíli. Prostě Objekt 140 absolutně nemá šanci probít IS-7 do boku, což se nejde co divit, teď má jenom 265 mm průbornosti, no 264 mm průbornosti, jak můžete vidět. Tak se nelze co dělat, že má problém prorazit desítkový tank do boku, to jako je pochopitelné. Takže ano. Na rozdíl od takové 183, která ten problém prostě nemá. Ta probíjí úplně bez problémů, bohužel u mě to tak není. A dělám co dělám, tak prostě to neprobije. A nevím, co bych musel udělat, prostě ne. Tak to nepůjde probít, nebo dokonce trefit tank, kde pak. A i náhodou. Už měla být dávno, dávno mrtvá ta IS-7, bohužel není. A nepřátelé pokračují v útoku na této straně. Já vzhledem k tomu, že mám ten tady v XVM to nastane, že si mi ukazují ty tanky, co ještě nebyly objevené, tak vidím, že akorát Ferdinand nebyl objevený a VZ-132. Já jsem viděl, že tady to prostě nevypadá dobře, tady je akorát 183 klikařové prakticky. Oni nás tady objeví, co pak, jo. Mě tady zabijou, nás kliknou, nebo zabijou nás nepřátelé, tady prostě nemůžu být. A pořád jich tam jsou čtyři a ti naši, kteří tam jeli prostě skoro všichni na tu jednu stranu, místo toho, aby prostě jeli co nejrychleji nebo se vrátili, prostě tak jenom stojí a nedějí vůbec nic, ne, stojí, nechají se obět od skauta a kliknout artilérií, protože to je to nejlepší, jak vyhrát hru, ano, to je ta nejlepší taktika, jak vyhrát hru. A zase, už druhý, se tam nechal kliknout artilérií a neudělali vůbec nic, takže já jsem viděl jedinou možnost záchrany v tom, že prostě udělal naprosto něco šíleného, co je naprosto běžné, bezpečné, nemůže se absolutně nic stát a to, že pojedu a udělám to, co oni mě udělat už dávno. Ah, první klikař, druhý klikař, třetí klikař a scout a ještě tam byl druhý za mnou. A čtvrtý klikař, úplně všichni klikařové, pěkně tam jsou jak krysy v schovaní v noře, ucítili nebezpečí, tak začínají všichni utíkat. Co to jen jde? VZ-ku mi tady dvakrát nepříjemně probylo, to jsem měl asi fokusovat více. Nemusel jsem zbytečně ztratit tolik života. 13 mi vyždí, pálí gody. Jednu probyla, druhou ne. Už jen ráno, třetí jaký neprobyla, pěkně jsem se na ní uhoval, ani s tím nedat čtvrtou.
Nebo možná stihlo hledat čtvrtou. No to nevadí, ale prostě zase nedal poškození. Další pěkná rána do dalšího klikaře. Moji spojenci tam dali taky nějakou ránu, myslím, že do jednoho z těch klikařů, ale nejsem si přesně jist. Ne, myslím, že zatím ještě asi ne, teď se kouknu. Nevypadá to, že by dali. A ty teď několik a sice asi tak 20 sekund potom, co jsem, nebo 10 sekund potom, co jsem zmizel. Naštěstí to mě to nezabilo. Oni totiž klikaři většinou nepotřebují, abyste byli spotují. Prostě vystřelí a ono se to trefí. Přibližně. No, to mají takový splash. No tady jsem nevěděl, jestli ten Ferda je otočený na mě, nebo kam je přesně otočený. On byl otočený tak nějak nikam. Na to VZ-ko. A bylo vidět, že nemá nejlepší dílo. Tudíž mě zabije na ránu, jenže asi nemůžu dojet moc zůstat tady na místě. Protože by mě mohly kliknout ty artiny. Ti klikařové. Já se již vědu, ta mě trefí do zetku a nabíjí docela rychle, mě může krásně zabít, takže tady jsem v takové nekomfortní pozici a musím doufat, že je sedmička s tím něco udělá. A víte, že mě i trefil ten Freda, ty jo, tak teď mě by mohl krásně zabít, ale toho GR Tigra jsem popravil. To VZ-ko tam dělá solidní práci, trefilo předtím toho GR Tigra, tu už jsem ho mohl popravit na ránu. Pořád tam jezdí, jako střílením má asi trochu problém, ale s ježdím kolem arty evidentně ne. Další pěkná na do M3355, VZ-ko dal kill, GV Tigre 100, nebo GVS 100, stihnu ho a stihnu jsem ho, tyjo, jediného, kterého jsem nezabil, byla ta M3355 a i toho jsem aspoň trefil a hned ta hra je o něco lepší. Sice prohrá, no už vyhráváme, možná na životy prohráme, to přesně nevím, a 183 odvedla výbornou práci při bránění. My jsme tady zabili ty klikaře, tudíž nemohli ohrožovat tu 183 a ta tam odvedla fakt vynikající práci, to tam skoro sama teď docela udržela, zabila to jedno EPSAM, druhé se na ní řítí, ale ona se ještě nezdává. Já teda mám trochu problém s řízením, protože to je velice těžká věc, řídit a vyhybat se tím kopcům. A 183 dá další kill, tyjo, tak kde je ten Conqueror, teď už je to jen o tom, jestli stihnu zabezpečit válečníka nebo ne. Mám 4096 poškození zatím, co jsem viděl, zajímavé. To jsou v podstatě 4 GB, kdyby to bylo 4096 MB, jsou přesně. A stihnu Conqueror, nestihnu. VZ-ko tam je, zabije Conqueror, VZ-ko nezabije. Uvidíme, bude to těsné. Už se přibližují, VZ-ko také. Už to skoro bude, už skoro jsem schopen vystřelit, VZ-ko taky a zabilo ho Conqueror, který nebyl schopen vystřelit na rozdíl od toho VZ-ka. Měl evidentně nějaké zpomalené reakce, možná pomalejší internet. Jedno z toho, tak jsem bohužel nestihl zajistit válečníka, ale co nedělám. To mi ani až tak nevadilo. To prostě tady ta hra nebyla nějak zázračná, co se týče poškození, ani to nasvícení, akorát možná těch 5 kill bylo jaké solidní. Ale prostě přijet tak úplně to vypadalo špatně a přijet tam úplně tam vyčistit to vosí hnízdo úplně krásně, úplně bezpečně, že jo, vůbec se nemohlo nic stát a neumřel jsem skoro, nezůstal jsem na ránu potom. Tak prostě dopadlo to fakt pěkně a měl jsem z toho pak po té hře velkou radost. Opravdu. Myslím si, že i šance na výhru nebyla nějak moc pěkná, ale to si nepamatuju, ověřit si to nemůžu, protože XVM prostě nebude fungovat pro starší verze, jak to předělali, tak to je nějaké retardované tam. Ale pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.